My jsme tam čekali v té místnosti a teďka nevíte, přijde někdo, nikdo nepřijde. Přijde 20 lidí, přijde 30 lidí, přijde jeden člověk. A já jsem si uvědomil, že tohle nikdy v životě nechci ztratit. Pokud přestanu riskovat ve víře, tak moje víra umírá. Vy potřebujete 20 milionů. To je fantazie, to je nemožné. Není to tak, že je spousta jiných věcí v našem osobním životě, kde my čekáme na zázrak? Není to tak, že my bez Boha ztratíme naději, že se něco změní v mém srdci? My procházíme teďka takovou zvláštní dobou, protože jsme v situaci, kde s určitými věcmi nesouhlasíme a není to úplně tak jednoznačné a zároveň jsme se rozhodli mlčet a nějak se k tomu nevyjadřovat. A já o tom hodně mluvím s Kristem. A to, co je zvláštní, on mě začal odhalovat moje srdce, ne srdce těch lidí, kteří si myslím, že nejednají dobře. On se mnou začal mluvit o mém srdci. A mě se stala fascinující věc. Nevěřili byste tomu, jak moje srdce je zkažené? V okamžiku, kdy já vidím Krista s jeho čistotou, s jeho čistými motivy, najednou já se cítím pošpiněný. A já si vůbec nejsem jistý svými motivy. Já vůbec nemůžu dát ruku do ohně za sebe. A všechno, co já říkám Ježíši, Pane, já chci být jako ty. To je těch 20 milionů. My se nemůžeme těmhle situacím vyhnout. My všichni čekáme na zázrak 20 milionů. Pokud jsme nevzdali boj o to, abychom byli podobní Kristu, to není v naší moci. Tohle je jeho zázrak. A zároveň my to nemůžeme vzdát. Tohle je tak důležité v situaci, ve které vy teď jste, váš sbor stojí a padá s tím, že nevzdáte tenhle boj, že vaše srdce bude čisté, že vy celý svůj život odevzdáte nově Bohu, že budete věřit, budete čekat na jeho zázrak. Nic míň si nemůžeme dovolit, nikdo z nás. Vy máte ještě život před sebou, já mám pár let, nevím jak dlouho, těžko říct. Ale to je fascinující, protože já vím, že já uvidím Ježíše. A nepochybuji o tom, že to bude úžasný okamžik. Ale já ještě jsem tady a já prostě nechci ztratit tuhle tu dobu. Tady je důvod, proč vy jste stále zde na zemi. Je důvod, proč jste v Arše právě teď přes tohle období. A je důležité, abyste to nevzdali. Ježíš si nezaslouží to, abychom to vzdali. My jsme včera mluvili o první reakci Nehemiáše, o tom, že on, když uslyšel zlé zprávy z Jeruzaléma, tak plakal a truchlil. V podstatě to dělal 4 měsíce. A musím se přiznat, že když tady s vámi trávíme takový normální čas, máme různé rozhovory s různými z vás, tak já stále vnímám bolest. Já stále někde vnímám, že myslím si, že úžasným způsobem to zpracováváte, procházíte tím, ale pak je okamžik, kdy najednou já si uvědomím, tady je bolest. Tady pořád něco zraňuje, něco bolí. A to je pořád, bo to má svůj čas. Tyhle věci nezmizí hned. Jenom je to přesně ta další část cesty, kterou my nemůžeme projít bez Krista. V uzdravení, my jsme závislí na něm. Já jsem nedávno, mě kontaktovala jedna žena, která měla problém s určitým mužem ve sboru a ona se mnou chtěla mluvit o tom, že pro ně je těžké mu odpustit.
A ptala se mě, proč je pro mě tak těžké to odpustit. Já vím, že to mám udělat. Vím, že Bible to po mně žádá. Já to chci udělat. A já mu to nemůžu odpustit. A bylo pro ní velikým překvapením, že odpuštění je proces. To není něco, co se stane hned. Někdy ano. Pokud se to stane hned, to je Boží milost. Ale často Bůh neuzdraví naši bolest hned. Protože jemu nejde jenom o to, aby uzdravil naši bolest. Jemu jde o to, aby uzdravil naše srdce. Jemu jde o to, abychom skrze tu bolest, abychom poznali jeho. Abychom poznali, že on je víc než bolest, kterou prožíváme. My jsme vlastně před nějakými 20 lety začínali naši službu teďka a byla taková zvláštní doba, protože já jsem byl takový rozjetý, studoval jsem ve Spojených státech. Když jste ve Spojených státech, tak vám nic nepřipadá nemožné. To jsou velké vize a tam vás ještě všichni povzbuzují, takže ještě ty vize zvětšíte a pak oni ještě vám řeknou, no nic není nemožné, jak to ještě přidáte, tak já jsem měl ohromnou vizi pro východní Evropu. A všechno jsem měl promyšlené, dokonce jsem psal jednu práci o tom, jak Ježíš podporoval svoji službu a měl jsem promyšlený způsob, jak my získáme podporu. Jsme odešli ze Spojených států a měli jsme nulovou podporu. Můj plat byl 7 340 korun, jenom náš nájem byl 8,5 tisíce. Do dneška já nevím, jak jsme přežili. Já jsem nebyl schopný udělat rozpočet pro rodinu, protože mě to nikdy nevycházelo. A bylo to tak deprimující, že já jsem to radši vzdal. Na druhou stranu, my jsme vždycky měli chleba na stole. Celou dobu jsme měli střechu nad hlavou. A já si skutečně myslím, že to byl zázrak. Že tak, jak Bůh Eliášovi, když ta vdova mu vařila, tak rozmnožil tu mouku, že neubývala, tak prostě Bůh to nějak udělal, že jsme přežili. A já jsem měl takový rozhovor v jednom takovém okamžiku, když jsem byl frustrovaný, tak jsem měl rozhovor s Bohem. A říkal jsem mu, pane Bože, já si myslím, že to nebyly tak špatné plány. A já nejenže mám pocit, že ty nepomáháš, já mám pocit, že seš proti mně. Nerozumím tomu. A pak se mi stalo, že jsem otevřel Bibli a můj zrak padnul na 1. Tesalonicenským 4.3. Neboť ta jest vůle Boží při vás, vaše posvěcení, abyste se zdržovali smilstva. A to byl okamžik, kdy se mi otevřeli oči. Je mnoho věcí, ve kterých nevíme, co je Boží vůle. V jedné věci si můžeme být jistí, naše posvěcení. A já jsem pochopil, že já se míjím s Bohem. Můj cíl je mít efektivní službu, rychleji za cílem, mít mnoho příležitostí, které potom využiju a honem budu stavět tu stavbu naší služby. Tohle ale vůbec nebyl Boží cíl. Boží cíl byla svatost Pavla Rause, byl jeho charakter. Byla to odevzdanost Pavla Rause do jeho rukou. Může existovat účinnější situace pro to, aby Pavel Raus rostl ve svém charakteru, aby budoval Kristův charakter, než to, že musí důvěřovat Bohu právě v těch finančních otázkách. Z Božího pohledu. Tohle byly ideální podmínky. A proto já jsem mu nerozuměl, a proto jsem ho nechápal. Až do okamžiku, než jsem se ztotožnil s ním, a já jsem tu trajektorii svého uvažování musel změnit, aby byla v souladu s Božím plánem. A já jsem řekl, aha, tak tady jde o můj charakter. Všechno je v pořádku. Teď rozumím, chápu. A všechno dává smysl. To, co Bůh potřebuje, aby nás mohl použít, je to, abychom mu skutečně
dali svůj život, abychom mu důvěřovali. Ať už vidíme, anebo nevidíme. Ať ty věci vypadají rozumně, pravděpodobně, anebo jsou naprosto nepravděpodobné. Protože naše svatost, to je těch 20 milionů, to je to, co nikdy nesmíme vzdát. Je to zvláštní, člověk si připadá tak relativně svatý, když se porovnává s relativně svatýma lidma. Člověk tak nedopadne úplně nejhůř. Vždycky najde někoho, kde je na tom ještě hůř. To zase není tak těžký a pravděpodobně pár lidí, kteří jsou na tom trošku líp, tak to tak mírně mě může deprimovat, anebo mě to naopak motivuje. Ale v podstatě si to tak nějak srovnám. V okamžiku, kdy člověk vidí Krista, tak zmlkne. Tohle je příliš. Není jeden z důvodů, proč Bůh poslal Ježíše na zem, to, abychom měli tu laťku tam, kde ji má Bůh, abychom viděli, jaký je On. Já rozumím tomu, že jste prošli těžkou dobou a mrzí mě to, je mi to líto, protože vnímám i tu bolest. Vnímám i to, že jste pravděpodobně mnozí z vás několikrát byli na konci svých možností. Rozumím tomu, že jste nemohli v noci spát, že ty věci nedávaly smysl. Že všechno bylo tak šokující, tak nečekané, překvapivé, že vůbec je těžké se s tím smířit. Rozumím tomu, že za čas si člověk zvykne a už se v tom naučí žít, ale také rezignuje. Také vnitřně si řekne, nemám sílu na to, abych cokoliv víc dělal, abych čemkoliv víc důvěřoval Kristu. A to je ta těžká část. Včera jsme mluvili o emocích, které pravděpodobně byly úplně přirozené, že mnozí z vás jste prožívali, které já bych prožíval. Já bych tomu chtěl doplnit jenom ještě jednu část. A to jsou ztráty. Možná si to uvědomujete víc, možná méně, ale za to poslední období jste prošli různými ztrátami. Některé jsou zřejmé. Ztratili jste přátele. Ztratili jste vědomí toho, že jste jednotní ve sboru. Mnohé ztráty ale nejsou tak zřejmé. Jedna z nejtěžších ztrát je, když se to dotkne našeho ideálu. Žijeme ve světě, který je plný zla, násilí, lží, který je nestabilní. Je přirozené, že sbor vidíme jako to místo, které je přeci jenom jiné. Je to tak někde na půl cesty mezi nebem a zemí. Asi si neděláme iluze, že všechno je dobré, ale přeci jenom to je to místo, kam se můžeme schovat. Kde jsme v bezpečí. Najednou zjistíte, že ne. A ptáte se, tak kde je takovéhle místo, kde já můžu opravdu důvěřovat, kde můžu vypustit a vědět, tady se mi nemůže nic stát, tady je bezpečí. Takové místo je, ale není to skupina lidí. Tohle je před Bohem. To je v našem vztahu s Bohem. A na určitou dobu musíme přežít s tím, že to místo máme tam. Není to zvláštní, že v žalmech se mluví o hradu, o pevné tvrzi, o útočišti, o pavéze, o štítu. Já si myslím, že David popisuje přesně tohle. Bože, ty jsi jediné místo, které je bezpečné. Pod tvými křídly jsem bezpečný.
Nikde jinde tohle není. A to je v pořádku. Protože tohle uneseme. V okamžiku, kdy to bezpečné místo je Bůh. A on jim je. Ale musíme střežit to, abychom nepřestali důvěřovat jemu. Je mnoho dalších věcí, které pravděpodobně jste ztratili. Pokoj, ztráta vlastních představ, ztráta iluzí. Ztratili jste rovnováhu ve svém životě. Protože společenství v Arše pravděpodobně tam hrálo důležitou roli. Není možné, aby to neotřáslo rovnováhou vašeho života. Ztratili jste důvěru. A to není snadné. To jsou bolestné ztráty. To bolí. Ztráty ale mají také druhou stranu. Ty ztráty jsou bolestné, dokud ty věci nepustíme z rukou. A pustit je z rukou je nesmírně důležité, protože my nemůžeme držet to, co je neudržitelné. My musíme dovolit to, aby tyhle věci, aby nás nedržely už víc. Nemůžeme žít v minulosti. Nemůžeme se držet toho, co bylo. Ale musíme přestoupit na větší jistoty, na hlubší jistoty, na pevnější jistoty. Ty věci potřebujeme pustit z ruky. Nakonec, to je to, o čem Bible mluví, co se stalo v Bibli. Mnoho lidí muselo opustit své představy. Izraelci, když odešli z Egypta, na jednu stranu to bylo vysvobození z otroctví, na druhou stranu pořád se vraceli zpátky. Tam byly hrnce plné masa. Pořád byli připoutaní k tomu, co bylo předtím. Marie při oznámení Gabriele. Najednou její život vypadal úplně jinak, než se ho představovala. A musela opustit to, že já budu slušná žena. Josef, když anděl, předtím než anděl se s ním setkal a než mu řekl, že Marie otěhotněla z Ducha Svatého, tak si asi život také představoval úplně jinak. Po tom setkání musel pustit věci z rukou. Pavel před Damaškem. Pavel, když se setkal s Kristem, 3 dny nejedl, nepil a neviděl. Dokážete si představit, kolik on toho musel pustit? Najednou všechno, čemu věřil, bylo v troskách. Jemu nezbylo vůbec nic. A on ani nevěděl, co bude. Protože jediné, co mu Ježíš řekl, jdi do města a tam ti bude pověděno. 3 dny mu nebylo pověděno. My potřebujeme pouštět věci, které byly. Potřebujeme opouštět staré. Ne proto, aby náš život byl v nejistotě, ale proto, abychom se drželi nového. Zároveň Bůh nabízí něco nového, lepšího, pevnějšího, jistějšího. A toho se potřebujeme držet. Já si myslím, že něčím podobným prošel i Nehemiáš. Jestli můžu poprosit ty. Nehemiáš, když se setkal s těmi lidmi, kteří přišli z Jeruzaléma, tak najednou uslyšel velmi špatné zprávy. Do té doby Nehemiáš byl velmi pravděpodobně velmi veselý člověk. Král, když viděl, jak Nehemiáš je smutný, tak ho to překvapilo, protože byl zvyklý na to, že Nehemiáš je veselý. A pro Nehemiáše tohle najednou znamenalo, můj život už nebude takový, jaký byl. Tohle, co jsem se dozvěděl, to je něco tak zásadního, že můj život už nemůže fungovat, jak fungoval doposud.
Jestli můžu ten další. Reagoval na to tak, že plakal a truchlil. A potom se modlil. Nech je tvé ucho pozorné a tvoje oči otevřené, aby slyšel modlitbu svého otroka, kterou se dnes před tebou modlím. Ve dne i v noci za syny Izraele, tvé otroky, a vyznávám hříchy synů Izraele, kterými jsme hřešili proti tobě. Také já a dům mého otce jsme hřešili. Jednali jsme vůči tobě velmi zle, nezachovávali jsme příkazy, ustavení a nařízení, která jsi přikázal svému otroku Mojžíšovi. Najednou Nehemiáš činí pokání. A já rozumím tomu, že jste měli velmi dobrou, důležitou diskuzi dneska dopoledne. Já bych vás chtěl poprosit ještě, abyste udělali malý krok zpátky. Možná ta část pokání je teď důležitá. Stejně jako Nehemiáš tím prošel. Možná i my potřebujeme projít novým pokáním. A tím já nemyslím jenom vyznání hříchu v mém životě. Tím já nemyslím to, že zřešíme a pak činíme pokání. Žalm 51, Žalm 32. Vyznáváme hříchy a Bůh nám odpustí. To, co já tím myslím, je postoj srdce, postoj pokání. Já si nesmírně cením toho, jak moudře mluvíte o té skupině, která odešla, jak vážíte slova. A to je dobré znamení, to je důležité. Protože i to je odrazem toho, že tady je někde pokání i v našem srdci. Pokání není jenom lítost nad hříchy. Pokání je lítost nad mojí hříšností. Pokání je to, když najednou na svoji situaci se podívám z Božího pohledu. A když si uvědomím, já nejsem ten jediný, kdo prožil zklamání. Já nejsem ten jediný, kdo cítí bolest. Já nejsem ten jediný, komu bylo ublíženo. Když vidím tvé srdce, Bože, právě proto, že já prožívám zklamání, tak rozumím hloubce zklamání ve tvém srdci. A najednou vidím věci v trošku jiné perspektivě. Ne oni, ale my. Ne on, ale já. A tohle je to, co Nehemiáš udělal. Protože cítil potřebu teďka očistit své srdce, očistit svůj život před Bohem. A ta první část změn v Arše, těch všech úžasných plánů, které máte, je nové srdce. Každého z nás. Je to, že Bůh očistí mé srdce. Že je čisté před ním. Protože pokání nese ovoce. Ovocem pokání je moje otevřenost. Přestanu se chránit, ale jsem otevřený. Možná všechno není úplně tak, jak já to vnímám. Možná já nejsem tím centrem vesmíru. Možná Bůh je tím centrem. A ty zlé věci ubližuji jemu a to mě bolí. Možná je to opatrnost v tom, abych dělal unáhlené závěry. Já to vnímám, že mnozí z vás jste v tom nesmírně moudří. A to je cenné. Nemůžeme udělat jednoduchý závěr, protože nevidíme. Má je pomsta, já odplatím, praví Pán. Pomsta není na nás. To neznamená,
že máme ignorovat to, co je dobré a co je zlé. To neznamená, že se v tom nemáme pokoušet vyznat, ale to není ten konečný verdikt, ten nepatří nám. My potřebujeme poznat, co je zlo, proto, abychom v něm nepokračovali. A proto, aby nebylo v mém životě. Ne proto, abychom nesli konečný soud. A nakonec ovocem pokání je poddanost. Protože Bůh musí ty věci vyřešit. A já potřebuju se nechat vést krok za krokem. Já rozumím tomu, že je přirozené, a i to zaznělo dopoledne v té diskuzi, jaký budeme mít teď postoj k téhle, tomu druhému sboru. Jak budeme reagovat, co budeme dělat. Ale tohle má svůj čas, tohle to nemůžeme uspěchat. Ty věci musí vykrystalizovat. Je důležité v téhle době chránit svoje srdce, aby tam nebyl hněv, aby tam nebyla zloba, aby tam nebyla pomsta, aby mé motivy byly čisté. To, jak ten vztah bude potom vypadat, zatím nejde říct. Závisí to také na druhé straně a ty věci asi budou ještě určitou dobu otevřené. Ale tím je důležitější, aby moje srdce bylo v pořádku. A to je věc pokání. Nehemiáš udělal další věc. On vyznává zástupně hříchy svých otců. Také já a dům mého otce jsme zřešili. A všichni, jako Izrael, jsme zřešili před tebou. Je zvláštní, že on neměří. Oni zřešili víc než my, nebo my jsme zřešili víc. On říká, my jsme zřešili. Myslím si, že to je znova zápas o to, aby naše společenství bylo čisté. Abychom my jednali čistým způsobem. Abychom jednali v důvěře v Boha. Abychom nešli krok před ním. Abychom nešli ani krok za ním. Ale abychom šli tak, jak nás vede, krok za krokem. Je to zvláštní, že v mnoha rozhovorech nemusíte nakonec říct, jak ty věci jsou. V mnoha rozhovorech nemůžete říct, jak ty věci jsou. Asi vás to bude zaměstnávat, ale možná to nejlepší je na prvním místě přijít k Bohu. V okamžiku, kdy ty věci mě trápí, kdy mě tíží, nemluvit s lidmi, ale mluvit s Bohem. Vzpomínáte si, co udělal Samuel, když za ním přišli Izraelci a řekli mu, máme geniální nápad, budeme mít krále. A Samuelovi se to strašně nelíbilo. První, co udělal, šel k Bohu. Mluvil s Bohem a Bůh mu řekl zvláštní věc. Pamatujete si, co mu řekl? Určitě to říkáte dobře, já tomu nerozumím, ale rozumím, že to tak je. Oni neodmítli tebe, oni odmítli mě. Bůh mu řekl, pozor Samueli, tohle není o tobě. Tohle je o mně. Tohle je o mém vztahu s nimi. Neřeš tady svůj vztah s nimi a svoje zklamání z těch rozhodnutí, které starší Izraele udělali. Nech ty věci na mě. Já ty věci vím, jak mám řešit. A Bůh mu pak řekl, co má udělat, ku podivu, aby jim ustanovil krále. Zvláštní. Od téhle chvíle Samuel neměl problém s tím, aby všechny tyhle ty kroky realizoval. Protože rozuměl tomu, že tohle je to, co je Boží vůle, to, co je Boží cesta. Zástupné pokání je důležité proto, abychom nastavili nový začátek. Zástupné pokání znamená, tuhle chvíli nechceme nést minulost. Nechceme dál nést věci, které nebyly dobré. Ani my nejsme čistí, ani já nejsem čistý. Já a dům mého otce.
všichni se potřebujeme očistit. Jestli něco nového přijde, jestli něco nového začne, je důležité, aby to bylo z čistého srdce před Bohem. Já myslím si, že mnoho z toho tady je. Já o tom nepochybuju, že mnozí z vás i usilujete o to, abyste očistili sebe, svoje srdce, svoji mysl a svůj život před Bohem. Ale je to jenom něco, co chci teďka připomenout. Jestli můžu, další slide. A ještě jeden. To je takový zajímavý verš. Který mi přišel na mysl, je z Amose, proto ten, kdo je rozumný, v této době umlkne. Neboť je zlá doba. Hledejte dobro a ne zlo, abyste byli živi. A Hospodin, Bůh zástupů, s vámi bude tak, jak jste řekli. Nenáviďte zlo a milujte dobro. Ustanovíce v bráně právo. Snad se Hospodin Bůh zástupů nad ostatkem Josefa slituje. Já chci být čestný. Já nejsem člověk, který vám může položit tuhle otázku. Ale Duch Svatý může. Mlčeli jste vždycky v poslední době, když jste měli mlčet? Neřekli jste víc, než jste měli říct? Nemluvili jste hůř o druhých lidech, než jste měli mluvit? Bylo vaše srdce čisté? Moje není. Ale proto potřebuji učinit pokání. Bůh zpytuje srdce, on vidí to uvnitř, on nevidí jenom to, co se děje na mne. Proto jenom on dokáže rozsoudit, co je skutečné dobro a co je skutečné zlo. Na nás je být trpělivý, tyhle věci nechat na něm. A zároveň očistit své srdce. V okamžiku, kdy člověk stojí před Bohem, tak přestane rozlišovat, co dělají oni a co děláme my. Najednou vidíme věci trošku jinak. Najednou možná vidíme to, protože to je vůle Boží při vás, vaše posvěcení. Možná. Jeden z důvodů, proč vás Bůh provedl poslední měsíce tím, čím vás provedl, možná tím důvodem je vaše posvěcení. Je to, abyste byli svatější před ním. Abyste nesli Ježíšův charakter. A Ježíšův charakter nést v situaci, kdy všechny věci jdou dobře, všichni se usmívají, jsou radostní, je relativně snadné. V situaci, kdy to tak není, to je nesmírně náročné. Ale to jsou ty chvíle, kdy se zjeví zlo v mém srdci. Kdy najednou mám před sebou zrcadlo. Já jsem nedávno pracoval s jednými manželi a oni mají docela těžkou krizi v manželství, je to docela složité manželství. A ten muž mi řekl jednu věc. On mi řekl, pro mě to nejhorší na té naší krizi není ani to, že se hádáme, že se neshodneme. Když jsem úplně upřímný, pro mě to devastující je, co ze mě vyjde, co jsem schopný říct. Já jsem vlastně strašně zklamaný ze sebe. Protože tahle těžká situace najednou odhalila věci v mém srdci. A to není příjemné. Ale to je, jak věci jsou. Takové je mé srdce. Takhle vypadá.
To je důvod, proč já potřebuju Boží zázrak. Proč já potřebuju Boží uzdravení. Protože tohle já nemůžu proměnit sám. Zároveň, přesně jak těch 20 milionů, potřebuju dělat kroky k tomu, abych vytvořil podmínky pro to, aby Bůh mohl udělat ten zázrak. Bůh čeká na to, až budeme s ním spolupracovat. A Kristův charakter je možná jeden z produktů celé téhleté krize v životě každého z vás. Je to zvláštní. My často rosteme skrze krize. Napadlo vás, není nějaká lepší cesta, než by to s naší cestou? A já pořád diskutuju s Bohem. Pane Bože, já chci plnit tvoji vůli, ale prosím tě, řekni mi to dopředu, řekni mi to klidně a já budu spolupracovat. Já udělám, co budeš chtít. Já udělám všechno pro to, aby to tolik nebolelo. A to je ten Bůh. To, co je můj cíl, je, aby to nebolelo. To, co je Boží cíl, je moje proměna. A je mi to strašně líto. Hrozně mě to mrzí. Ale moje srdce se nemůže proměnit bez bolesti. Já prostě, v mém srdci je tolik mého sobectví, že Bůh se toho musí dotknout tak, že to začne bolet. A já věřím, že Bůh nikdy nezpůsobí větší bolest, než je nezbytná. Ale někdy je to nezbytné. A já mám hrozně rád žalm 32.9, který říká, nebuďte jako kůň nebo jako mezek bez rozumu. Ty je třeba krotit úzdou a udidlem, jinak k tobě nepřijdou. Myslím, že to je přesně to. Bůh říká, spolupracujte se mnou, zkuste udělat co nejvíc a pak vás to nebude tolik bolet. Zkuste se mnou spolupracovat na tom, co jsou mé cíle, na tom, o co já usiluji ve vašem životě, ve vašem srdci. A nemusí to bolet víc, než je nezbytné. Já jsem měl celé takové období, kdy jsem nějak prožil jsem velké vyčerpání a pak jsem se z toho zpamatovával a to byla doba, kdy nějak jsem vnímal svoji porušenost a strašně mě mrzelo. Pro mě nebylo tak důležité, jestli nějaký hřích udělám nebo ne. Pro mě bylo hrozným zklamáním, že mě ty věci vůbec napadnou. A velká část mého zápasu je v mojí mysli. Když jedeme autem a my dlouhou dobu my jsme měli auto, které bylo na konci potravinového řetězce. A my jsme vnímali to, jak lidé, kteří byli výš v tom potravinovém řetězci, jak nám to dávali najevo. Teď máme trošku lepší auto, ale zase nejsme v tom vrcholu. Ani byste nevěřili, když mě někdo předjede takovou kličkou a ještě přes plnou čáru, jak se nám nedávno stalo, ani byste nevěřili, co je v mém srdci. Já mám velkou bujnou fantazii a já si docela živě představuju, a ty věci vám právě teďka ani nemůžu říct, to ani nemůžu zveřejnit, já si živě představuju, co bych tomu člověku udělal, kdybych měl ten samopal. A pak se zastydím a říkám si, odkud tohle je? Tohle to je v mém srdci. Moje žena je mnohem svatější. Ta už, když začnu blikat, tak už mě vysílá signály, že už jsem zamezí. A samozřejmě někdy to pomůže. Ale já jsem začal vnímat to, jak moje srdce je porušené. A já další verš, který já mám strašně rád, je Galackým 2.20. S Kristem zajisté ukřižován jsem, živ jsem pak již ne já, ale živ je ve mně Kristus. Že pak nyní živ jsem v těle, uvířev si na Božího živ jsem, který mě zamiloval a vydal sebe samého za mne. A já jsem si najednou představoval, že já jsem opravdu ukřižován s Kristem. Já visím na kříži a najednou všechny věci v mém životě vypadají úplně jinak. Najednou hodnoty se převrací.
všechno to, co do mého života nepatří, prostě je zbytečné. Protože v tuhle chvíli jediné, na čem záleží, je Kristus. Já jsem s Kristem ukřižován. To je všechno, co je důležité. A to je část proměny v mém životě. Možná jedna důležitá věc dnešní večer je uzdravení vašeho srdce. Možná je důležité všechno to, co jste ztratili, všechno to, co vás bolí, všechno to, co pro vás bylo zklamáním. Možná je důležité teďka položit před Boží trůn, nenést to dál. Jestli to Bůh odňal, znamená to, že to nepotřebujete. Znamená to, že je něco silnějšího, čeho se můžete držet. Znamená to, že on je dost. Znamená to, že on stačí. Zároveň možná důležitá část vašeho uzdravení je nevzdat to, ale toužit po svatosti, po tom, abyste vypadali jako Ježíš, abyste věřili tomu zázraku, který se může stát ve vašem srdci, ve vašem životě, ve vaší rodině, ve vašich vztazích, ve vašem sboru. Protože ty věci, které byly, už není potřeba dál. Je důležité, aby to byl nový začátek. Já bych byl rád, kdybychom teďka měli několik minut možná v tichosti. Zkuste mluvit s Bohem. Cokoliv, co vám ukazuje, cokoliv, co je důležité. Takže zkusme si dát několik minut. Drahý pane, já si uvědomuji, že velmi často všechno, o co mi jde, je, abych byl spokojený. Aby můj život šel dobře, aby věci byly tam, kde chci, aby byly. Aby všechno šlo v klidu, bezbolestně, bez potíží. Ale to není vždycky to, co usiluješ ty. Protože ty usiluješ o moji svatost. O to, aby můj život byl posvěcený, aby moje srdce bylo čisté, aby ve mně byla láska, abych miloval tebe, abych dovolil tobě, abys ty miloval mě, abych se učil milovat druhé lidi. Uvědomuji si, pane, že moje srdce potřebuje proměnu. A uvědomuji si, že tohle není možné bez tebe. Není to možné bez zázraku, který ty uděláš.
A je to taková radost, je to tak cenné, že mám naději v tobě. Proto jsi mě zavolal, proto jsi přišel na tuhle zem, proto jsi za mě zemřel, aby tohle bylo možné, aby byl podobný tobě. Děkujeme, že můžeme pokáním očistit svoje srdce. Děkujeme za nový začátek. Děkujeme za archu, za to všechno, co jsi zachoval. Za to, co jsi nedovolil, aby se otřáslo. Děkujeme za to, že můžeme doufat v nové věci. Otvíráme ti svůj život. Prosíme, aby si jednal, aby si dal těch 20 milionů, které jsou potřeba na školu Noé, ale aby si stejnou míru zázraku udělal v našem srdci. Amen.